Přežije pražská integrovaná doprava dalších 14 dní? Čeká nás ve středočeském kraji taková revoluce, že nezůstane kámen na kameni? A kde všude padají na tramvajové vozy střechy vozoven? Dozvíte se v dnešním Expressu. Nezůstane kámen na kameni. Ke konci března totiž dochází k významným změnám pro zlepšení dopravní obslužnosti cestujících. Asi nejvýznamnější je zrušení páteřní linky 321 ze Smíchova do Mníšku pod Brdy, neboť toto číslo zabrala jiná linka na Rakovnicku. Logickým řešením je proto spoje původní linky 321 rozdělit do linek jiných, které tím získávají více variant a díky tomu, no nic, to rozebereme radši jindy. Po otevření terminálu na Zahradním městě, či skoro dokončené trati do Holině, nás čeká další tramvajová stavba. Tentokrát začíná stavba dlouhoslibované tramvajové smyčky na depo Hostivař. Na místě dnešního z velké části nevyužitého autobusového obratiště vzniknou tři tramvajová nástupiště, dvě odstavné koleje a menší autobusové nádraží. Zhruba třetina plochy bude zatravněna. Nezanedbatelná část nástupišť zastřešena a vedle terminálu později vzroste i patrové parkoviště P+R. Praha si od nového terminálu slibuje snadnější přestupní vazby mezi autobusy z východu na centrální tramvajové a autobusové linky. Stejně jako jednodušší rozvoj do budoucna zahrnující i třeba přestup na vlak v těchto místech. Délka stavby je slíbena na 6 měsíců a zabírá celý prostor starého obratiště. Do té doby autobusy zastavují na hlavní u staré tramvajové zastávky. Dopravní podnik také tvrdí, že toto není poslední tramvajová stavba, která v letošním roce započne. Kolejí se prý brzy dočkáme i na Libuš a Dědinu. Dopravní podnik hlavního města Prahy zrušil dříve oznámenou soutěž na novou podobu vozů lanové dráhy na Petřín. Soutěž byla vyhlášena po měsících příprav a tržních konzultacích začátkem října, přičemž v listopadu dopravní podnik vybral ze 26 týmů 5 finalistů. A jak vám řekl Michal v 17. Expressu roku 2021, tento měsíc jsme se měli dočkat vítěze. Jenže ve stanovené lhůtě pro podání soutěžních návrhů obdržel zadavatel prostřednictvím elektronického nástroje pouze jeden jediný soutěžní návrh. Z toho důvodu soutěž prakticky zanikla mezi účastníky. Dopravní podnik však soutěž plánuje vypsat znovu. Městské hromadné dopravy ve středočeských městech, které byly zatím pražskou integrovanou dopravou spíše nepolíbeny, čeká velká reorganizace. V Berouně historicky MHD jezdilo se 4 linkami, ale spolu s integrací do pražské integrované dopravy byly všechny zrušeny. Nyní se rozjede dvojice nových polookružních linek, obsluhujících novou zástavbu na severu města a menší sídliště v centru. Tyto linky ponesou čísla 861 a 862 a budou v provozu každý pracovní den. V Kralupech však budou změny komplexnější, neboť se zde objeví nová linka 646 z Roudnice nad Labem, jež nahradí současnou linku 458 do Debrna a Holubic a s kapacitní relaci k obchodnímu centru. Na druhé současné lince 457 pak dojde ke zjednodušení trasy a posílení spojů. Zrušeno bude i několik zastávek, které se nachází v těsné blízkosti zastávek jiných. Hlas Dagmar Hazdrové, který ke všem cestujícím promlouvá v pražských tramvajích a autobusech, po téměř 30 letech končí. Vzhledem ke svému vysokému věku hlasatelka sama uznala, že je vhodný čas tuto čest předat dále a byla vyhlášena soutěž na nový hlas. Odborná komise v čele správě samotnou paní Hazdrovou vybrala 4 finalisty a který z nich postoupí, budete moct vybrat i vy. Ruská agrese na Ukrajině přinesla velké poškození hlavního zázemí charkovského dopravního podniku. Největší tramvajová vozovna na Ukrajině utrpěla podle záběrů velké škody. Charkovský tramvajový provoz je postaven z velké části na českých tramvajích,
zejména různých verzí tramvají typu T3 a T6A5. Ty postupně dopravní podnik Charkova odkupoval od dopravního podniku hlavního města Prahy. Zatímco ještě loni tramvaje na Ukrajinu DPP prodával, už minulý týden pražský dopravce uvedl, že další vyřazené tramvaje Ukrajině daruje. Má jít celkem o 15 tramvají typu T6A5. Doplníme, že tramvaje jezdí v Charkově od roku 1906. Síť měří přes 200 kilometrů. Od 1. dubna česká vláda sníží slevu na studentské a důchodcovské jízdné ve veřejné dopravě, a to ze 75% na 50%, čímž de facto dojde ke zdvojnásobení ceny současných zvýhodněných jízdenek. Změna se dotkne všech komerčních dopravců i integrovaných příměstských tarifů, včetně pražské integrované dopravy. Za zmínku stojí i provedení změny slevy, kdy všechny, například vlakové jízdenky, zakoupené před 1. dubnem, budou za starou cenu, i když bude datum zakoupené cesty až po změně. Pražská integrovaná doprava na toto reaguje zase způsobem, že není možné staré zakoupené jízdenky nijak vrátit a 1. dubna prostě pozbudou platnosti. Dopravní podnik vysoutěžil po letitých odkladech jízdenkové automaty do autobusů, které budou podobné jako ty dosavadní v tramvajích, tedy kdy půjde zaplatit výhradně bezkontaktní kartou a automat jízdenku vytiskne na papír pro další využití. Instalace automatů by měla začít na podzim a cílem je vybavit jimi všechny městské autobusy. Bohužel se už ale nezmiňuje, zda se plán dotýká i ostatních dopravců, a naopak se výslovně zmiňuje, že v nabídce budou výhradně jízdenky po Praze a nikoli za město. Ke konci přivodíme ke kriminalistice. V pátek si další problém připsala dopravní divize Orlen Unipetrol, kdy ji v Obrnicích vykolejila nákladní souprava, prorazila zarážedlo a zabila vedoucího posunu. Připomeneme, že stejná společnost stojí i za brutální nehodou u Světce z loňského roku, která stále není vyšetřená. Kromě zmíněného přesunu zastávek na depu Hostivař je stále uzavřena tramvajová trať u Výtoně, opět uzavřena kvůli havarijnímu stavu trať na Radlickou a do konce týdne probíhá výluka u nákladového nádraží Žižkov. Na ni by měla brzy navázat dlouhodobá výluka mostu na Krejcárku. Z pozitivnějšího soudku můžeme zmínit, že v průběhu tohoto týdne došlo k posílení všech druhů dopravy v pracovní dny na nejnižší možné intervaly a zároveň začíná jaro a s ním i výletní vlaky a sezónní přívozy, včetně nově trasované linky z Lihovaru přímo na Dvorce a posílené linky z Výtoně na Císařskou louku. Naopak už přívoz nezastavuje na Štvanici, neboť celou oblast zastávky zabralo staveniště Nové Lávky. Všechny diváky Metrobusu teďka zvu na další živý livestream, který tentokrát bude k 8letému výročí našeho kanálu. Takže rozhodně doražte 29. dubna, je to pátek, všichni si udělejte čas. No a pro dnešek se já s vámi loučím, takže se mějte krásně.